Ok, lidi, takže teď je zase Minecraft na pláku. A já se srandu. Je to Roblox, který je zase na mobilu. Takže zase rozjíždíme mobilovou sezónu. Takže tohle je první video z mobilové sezóny. A dneska to budeme hrát My Prison. My Prison se jmenuje Escape Prison. Nevím proč. Ale prostě je to My Prison, takže připomíná to mi to hodně Prison Architect. Z toho mám, myslím, že jedno video. Jo, mám. Že takhle bohu vezmete, mě se takhle sekla obrazovka, takže já se nemůžu na sebe podívat, to je jenom, já jsem hezkej. Takže teďka pojedeme ještě pro jednoho zločince, nebo tak, takže ukážu vám, že jak moc daleko budu muset jezdit, že, abych to prostě měl rychle. Tady prostě, takhle prostě budu muset jezdit takhle. Jo, to je prostě přes zatáčku. Ta zatáčka je hodně retardovaná, protože proč ne? Za jednoho vězně tak dostaneme, budeme dostávat 10 doláčů, nebo já nevím, co to je za měnu. Ale jenom by vás to zajímalo. Ale prostě vy sem keď musíte takhle zajet. Někam do města, do věznice, někam prostě. Bum. Ještě tady potom vezmete nějakého prisonera. To jsou holky. Tohle se Malcolm. Vezmeme Lindu. Jeno. Budeme dělat, že to je kluk. Nemusíme mít ve vězení jenom kluky. I když. Možná, že jo. Ale. O tom si nikdo nemusí dozvědět. To by tam mohli dělat. Jo a takhle prostě zajedeme zpátky. Takhle už prostě zajedeme zpátky, pojď jedeme, už tam budeme. Tak jo, já už mám tady jednu hru rozjetou, ale fakt jenom jsem tam dovezl dva vězně a potom se to vyplu. Já jsem to chtěl mít na YouTube a nechtěl jsem si prozradit, že co se všechno dá dělat. Já jsem to prostě personera. Vězně a pustíte ho. Potom tady máte třeba workery. Vypadá, já mám tady i garda. Vypadá, my jenom ho najmeme, jelikož to mi bude potřeba. A jdu spat. Ok, je to holka, nevadí. Jo, potom tady takhle, tady je kuchyně. Dáme se takhle tour. Tady je kuchyně, tady je koupelna. Tady je kytka. Tady je cela číslo 3. Tady je okno. Tady je cela číslo 2. Zase okno. Tady je cela číslo 1. Zase okno a tak. Proč to kurva vyhodilo? Do piči. Takže tam lidi možná se ptáte, že prostě jsem na úplně jiném místě. Byl jsem chvíli pryč, takže jsem na úplně jiném místě, ale načetl jsem to, nevím, kde jsme skončili. Ale hele, ozvu se vám, až tu prostě bude trošku víc vězňů. Hele, pojedu ještě, pojedeme ještě pro jednoho vězňa. Tady to ještě uklidíme, pardon. Jo, pojedeme ještě pro jednoho vězňa. A ozvu se vám, až ho budu mít tady. Jo, takže... A bum. Ok, takže máme tu maximální kapacitu 3 vězni. Jo, jak vidíte, 3 vězni, jsou tu 3, tu jenom 3 celý, kde je na postel. Takže už tu máme plnou kapacitu. Jo, můžu se tady nakupovat, můžu dělat všechno. Dobře se tak nějak tváříš. Já tam co chtěl dělat. To vypadá hodně podezřele. Jakoby se někde porozlížil. Já nevím, že jestli ty vězni můžou dělat taky, že by utekli. To nevím. Takže budeme třeba nějakou chvíli prohledávat. A uvidíme.
Ok. Ich werde durch die Zelle ein bisschen neues Kontrollrad. Ja, ich merke, dass ich das nicht so gut gehört. Aber da haben wir ja schon mal. Ale. Tak bude to potřeba, podívám se tady na nějaké věci. Já se ještě musím přijít. Tak, chtělo by to nějaký větší auto, hele. Jako nebudu lhát, ale chtělo by to fakt nějaký větší auto. Největší je tu 12, ale to jsou ale auto, jak já tam mám se vezla 6. Ok, tak ale, jo. Už to vidím. Koupíme tady tohle tu věc. Vidíme tady tuhle tu postel. A koupíme tady tuhle tu postel. Tím pádem se nám sem keď vleze ještě jeden prisoner. Vězeň. A tam vezmeme pro dva vězně ještě. Ještě přetvoříme tady tohle sto. Zemkať tohle sto. Tohle sto. Nemážu žádná sem. Tak a teďka se nám sem keď vleze pět vězňů. Tím pádem, počkejte. Jo, počkejte. Ale ještě mi napadlo, že bychom jim taky mohli dát ještě jeden tady ten telefon. Bum. A to je všechno a se s váma zase loučím. Ty vole, tady jsou sami ženský. To je fakt nenormální. Tak a poslední. Hele, viděl jsem, že se stěžují na to, že nemají sprchu. Tím pádem jim budeme asi hádám muset postavit sprchy. Jo? Sprcha je tady. Je levná. Taky můžeme asi koupit. To prosím postavil. Novej koš. Tak. A jdeme zase na noční kontrolu do té doby, dokud jsou ve sprchách, tak bychom to měli rychle udělat takovou nějakou menší kontrolu. Takže uklidíme. Zkontrolujeme, koupěte se. A jdeme. Sakaž kontrola, nic, sedím. Funguje. Tak. Počkáme si. Se vyděláme si na tady. Teďka se budeme vydělávat na tu. Na tu. Weight bench prostě. Za těch 150. Takže osmůzeme až budu mít 150. Tak a máme 180. Pane, koupíme tady weight bench. Ještě se a musíme ale najít, že kam ho dáme ho. A zase sem kaď. Tak. A jde se na to, jo, teďka kam tady každý volá. Last night I dream of the jailbreak. Kámo, tak na tebe si budu dávat bacha. Takhle dáme na kontrolu, zase.
Tak já si myslím, že jsme na to vlastně dobře, hele. Tak můžeme se jít asi podívat, že co bychom jim mohli koupit. Potom, že když budou hodní, tak jim prostě něco koupíme. Se podívám, že co bychom jim mohli koupit. Nevím. A podíváme se tady, co mají, co tady mají je za všechny pracovníky. Jakož by se nám něco mohlo... Šéf, prosím, nejsme... Oh. Tak tím pádem můžeme najmout tady šéfa. Jo, šéf je něco jako prostě kuchař, takže můžeme najmout tady kuchaře. Ale je tady i repairman, což to je na co? Oh, takže oni můžou i kopat tunely. Aha, tím pádem to tady budu chodit kontrolovat. Se tady náhodou není nějaký tunel, nebo něco takového, já nevím. Kde by mohl být tunely schovaný někde tady, že by? Ale asi ne. Tak ale prison, že možná, že ten šéf bude potřeba. Takže ho asi najmem. Jo. Potom se tady chci podívat na jednu takovou věc. To když prodám, mám 27. Podívám se, že když budu naštvaný, nebude mít kde spát. Takže jo, bude kopat tunel. Aha. Dobrý, už můžeš jít spát. Už máš tady postel. Musím tady to potunel. No je to nebezpečný mít asi ty vězně. Takže oni tady kopou tunely. Ty no, ale ozvu se vám, až budeme mít 6. vězně. Takže lidi, mám 6 vězňů. Máme novýho garda, jelkož jsem si četl sen jenom z vězňů. A on tam a v tom snu se mi prostě zdálo, že zdrhne, protože tu je málo hlídačů. Tak jsem to takhle, hele. Tady jsem to dělal trošku špatně z toho. Nevadí. Ale já si myslím, že bychom asi už budeme končit, jelikož pro tohle video to je všechno. Já do příštího videa nafarmím. To bylo tak 1000 nafarmím. Takže, ale čus.